Majáles je každoročně jedním z nejočekávanějších studentských festivalů. Tradiční zakončení měsíce studentů letos tady na brněnském výstavišti započalo ve znamení pozitivní energie a nadcházejícího léta. Jak se cítíte po vystoupení? No úplně úžasně, úžasně. My jsme tady hráli loni a říkali jsme si, že to bylo super, ale tohle to překonalo ještě jako 10x. Lidi úžasný, atmosféra vynikající, fakt super. Co pro vás celkově znamená Majáles, protože jak říkáte sám, nejste tady poprvé? No Majáles je vždycky takový veselý a příjemný začátek té letní sezóny festivalový. Která je tvoje nejoblíbenější písnička od Dylan? James Dean, Suveréně. Hráli dneska? Každopádně hrajou po každým. Až jednou měli na Facebooku vyfocený line-up, kde nebyl James Dean, tak jsem jim to dneska vyčetla, slíbili, že už to neudělají. K Elmo, ty jsi kandidát na krále Majálesu za Masarykovu univerzitu. Co to pro tebe znamená? No, v téhle chvíli teďkon zrovna je to super příležitost si užít prostě bordel před tolika lidma. Jak hodnotíš vaše vystoupení a Majáles celkově? Tak naše vystoupení bylo fakt o tom si to užít, udělat si z toho srandu. My jsme ani neřešili, co budeme dělat. Nacvičili jsme to včera večer, když už jsme byli mírně společensky unavený. Co ti dala kandidatura do téhle chvíle? Tak určitě jsem si docela dobře začala organizovat čas, protože těch akcí a věcí spojených s Majálesem bylo opravdu hodně. A hlavně jsem ráda, že můžu reprezentovat univerzitu, protože i proto jsem do toho šla. Kolik práce ti dalo dostat se na tenhle post? Bylo to docela náročný. Možná ve školním kole projít jako výběrem až tak těžký nebylo, protože jsme byli 3 kandidáti a bylo to takový školní kolo mezi kamarádama, byla to sranda celkem, ale teďka přípravy na Majáles byly celkem náročný. Říct, jak se ti dneska vystupovalo? Já jsem úplně nadšený, jako Brno je vždycky boží, jako bylo by zvláštní, kdyby Brno stálo za prd, protože fakt tady je to vždycky úplně parádní, já se tady hrozně těším, ať to jsou klubové koncerty, ať to jsou venkovní koncerty, ať to jsou slavnosti, festivaly, tady jako to nikdy člověka nějak nesklame, takže já tady hraju vždycky strašně moc rád. Pro Muni TV Petr Tichý a Kateřina Kepertová. Let it go.